A teď mu nalož, teď mu nalož. Ještě. Ty vole, sorry, no tak já jsem to trošku nechtěl. Vejce okamurovců. Okamura. Tommy Okamura. Co je jinde? Braden. Ne. Ty se sekl. Ty se sekl. Ty se sekl. Teď bude ASMR, jo? Vypnu teď mikrofon a tady nejsou nějaký zvuky. Vlastně mikrofon potřebuju, že? Ty až... Dobrý, no. Kde je hebká pleš? No teď to jdu splnit. Moment. Tak, hebká pleš, tak. Tady pro Kirmana. Tak, spokojen. Tak. Hebká pleš, palec nahoru. Tak, dobrý. Mitrovic. Je tam konečně jsem si ho dal! Ty vole, tak co děláš? Co do p*** dělal? To je p***a, co to... Co dělá? Ale teď jsem měl zmáčknout to F-ko, teď jsem to mačkal a nic to nedělalo, jak to teda mám zabít, teď to není normální, prostě se tady furt snažím, abych to zabil a mačkal to F-ko, jak to tam psalo a už mě... Movement, yoga. Nasty. Tak budu to jasný jak on. No. Konnichiwa. Tak to bylo pecka teď. Není takhle? Tak jo, na drifta. Ty vole, no, na drifta. Už leží, vole. Jo. Dobře. Cože? Cože? On se zabugoval. Můžete mi říct, jako to vyvádím? Ne! Ne! To je kretén! To je kretén! To je kretén! To je kretén! To není možný. Bam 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 bam.